Ziky, tak první zápas v Jihlavě, Dukla snížila stav na 1-2. Čekali jste zápas, který byl trochu odlišný od těch prvních dvou, dneska to bylo hodně víc vyhecovaný, bylo to o to víc rozdílový a o to víc nepříjemnější dneska? No, tak čekali jsme to určitě, byl to těžší zápas, ale hodně to bylo i z naší strany, jakože jsme se nechali rozhodit tím, co oni chtěli, pošťuchování a tak, jako já sám jsem se tam nechal odradit, vlastně byly chvíle, že jsme nehráli hokej a soustředili jsme se vyloženě tady na to, takže to musíme na zítra odstranit. Přitom herně to nebylo až tak diametrálně rozdílný oproti těm prvním dvou zápasům, zase jsme měli trošku navrch, zase ale Jihlava byla efektivní v zakončení a dneska jí víc fungovaly přesilovky a oslabení. Překvapilo vás třeba tohle a bude to něco, na co se zítra zaměřit a dát si pozor? A tak my hlavně musíme nastoupit jako v těch prvních dvou zápasech, hrát to naše, mít tlak v útočném pásmu, to tam skoro dneska vůbec nebylo, že bychom potrápili soupeře v útočném pásmu, takže to, vždycky jsme si to tam nahodili, oni nám to vyhodili, takže tady to tam vůbec nebylo a to musíme zlepšit. Asi se nechci vymlouvat na to, že jsme neměli štěstí, ale opravdu dneska nám tam nepadlo nic navíc. Dvakrát se přezkoumávala gólová situace, tak chybilo i to štěstí dneska v těch malých detailech, který ten zápas třeba rozhodovali. No, tak takový je hokej. Dneska nám to tam nepadlo, neuznali nám gól. V příštím zápase to může být zase obráceně, že my budeme ty šťastný a oni si budou drbat hlavu, co nám to uznali. Co to udělalo s váma, s týmem? Je furt nějaká pohoda nebo vás to trošku vyvedlo z míry a zítra je to zdvižený prst pro to, abyste se vrátili k té hře svojí? Já si myslím, že dneska se nám ukázalo, že jako rozhodně to nebude 4-0, že jsou schopní hrát hokej s náma a každopádně je to pro nás dobrý, aspoň víme, na čem jsme a kde máme zapracovat.